Takže čau lidi, vítejte u dalšího gameplay, tentokrát na hru Team Fortress 2 a kdyby náhodou někdo neviděl, o co v téhle hře jde, což pochybuji, ale pokud to nevíte, tak je to střílecí hra, je free to play na Steamu, což je úplně úžasné, že taková hra je free to play, ale já stejně mám tady koupené premium, protože to dává o hodně více výhod a můžete vidět, že já jdu za spaje, máme tady 9 tříd nebo 9 klas. A to prdele, teď nevím, co mě, aha, sniper mě sundal. A tyhle, co to je za bouk? Mám pěknou hlavu, tyjo, jsem ji ani neviděl, a bože. No, každopádně, jak jsem říkal, je to hra na Steamu free to play, normálně si ji stáhněte zadarmiko, úplně legálně. čau, a doprčit, pryč! Schováme se, a neviděl, bo. Do prdele, a sakra. No, nevyšlo mi, to nevadí. OK. Tuhle mapu moc nemám rád, protože je taková nudná. Každopádně doufám, že teď bude nějaká lepší. Normálně hraju na tvse.cz serveru. Na českém samozřejmě, proto tam je taky to .cz. Nečekaně, že ano. A tam hraju furt, takže tam mě určitě zastihnete. Akorát teď prostě nevím proč, ale neměl jsem ho v oblíbených ten server. Normálně, i když jsem dal connect na jejich IP prostě přes konzoli, tak mě prostě, to asi bylo full stejně, takže jsem prostě, už zase jsem řekl někrát prostě, já to musím nějak omezit, sakra. Musím se to nějak naučit a asi se snížím detaily, nebo se to laguje, jsem tam. Jako teďko třeba ty, ale někdy se to laguje a prostě je to špatné. Je to špatné, když se taková hra laguje, není to příjemné, vůbec nic příjemné a mám tady stáhlej takovej hud, dá se říct. Říká se tomu do prdele, co je, no tak už jsem ho chtěl backstabnout. Mám tady stáhlej hud, což je taková věcička, že nemám, že prostě, dívejte jo, zase prostě, chápete to, no mé, dejte mi facku za to v komentáři, no mé, jishábe, tu máš vole, jeb, jo, prostě. Cípni, umři. Na chlupaté chcání, vy... Hahaha! Sundá tě to jo, spy pistolkou, no tak ty jsi teda... Pojď sem vole, pojď. Do prdele. Co to je vole, podvod vole. To je teda hnusné, to bylo teda odporné od něho. Wow, bacha, ti nezničí sentrinu, kamaráde. Proč to je takový druhý respawn? Takové dlouhé, kdo by to... Ty hajzle jeden, co tady, chceš na... Jak to, že je na našem spawnu? Co to je za obranu? Co to je za obranu? Tyjo, proto mám rada, ale to se, jako, žené respawny, krásně české servery, tyjo, ten scout je fakt nenápadný spike, to si děláš prdel, že tě zabil. Ježiši Maria, já vás to budu muset naučit lidi. Wow. Hej, co tady dělá na našem spawnu? Já jdu radši takhle neviditelný, like biač. Jinak používám Cloak and Dagger hodinky a kunai. Mám s kunajem málo životu, ale jakmile někoho zabiju, backstabnu, tak prostě... Tak a dost. To už není sranda. Do... Prostě, fakt. Dejte mi další facku, jo? Prostě kolikrát to řeknu, tolikrát napište... Facka Hisábovi. No to je jedno, cokoliv tam napište s fackou prostě, nebo... Zabijte mě za to někdo. Ach jo, já jsem klidný, však nic se neděje. Jasně, proč mám ten kunaj? Hej, Sábe, to má málo životu, na co máš? No protože mám ho proto, že když vás někdo zasáhne se spajem, tak jste už většinou mrtví. Takže proč to nemít, že jo? Dobře se s tím jít, dobře se mi s tím hraje. A já už bych mohl jít na nějakou akci. Zastavím se. Ať se mi jdou hodinky. Oni jsou nějak... Hele, čau. Sakro, maštít, to není dobré. Tak počkej, já ho se střelím. Čus. Jak se ti to líbí, jo? Mám radši Enforcer, pistolku. Ale nemám ji. Protože jsem ji dal zimu. Jako každé věci, takže já jsem měl úplně 500 000 předmětů v TF-ku a teď nemám nic. Boj si to všechno rozprodal a nemůže mi to vrátit. No dobrý, nevadí. Hello my friends. What are you doing here, huh? Je tady někdo? No tak se tady můžu viditelný však, proč ne? Tak, to si jdem životy. Jsem převlečený za koho? Za... Pira.
OK, tak já teď zkusím nějak šikovně sejít dolů tady, jako cigánek. Tak, a mohl bych jít, tam prostě se mi nechce. Tam se mi vůbec nechce. Wait for me, my friend. Ty si říkáš úplně o backstabnutí, hej? Ty vole, on už o mě, on ví, že jsem spider. Jsi v prdeli, vole. Tak to bylo parádní, že? Ty vole. Pyro, to je úplně postrach pro spaje. To je nejhorší věc, co můžu potkat, jo. Že jak prostě vás zapálí. Zase prostě, no to je jedno, teď už se to celkem hodilo to prostě, takže why not. Čus. Ne! To mi nevyšlo! Šmejdík, je to šmejdík. Tak to už funguje třeba TVS? Schválně to zkusím, protože TVS mám radši. Kaš. Ne, nefunguje. A proč jsem to dával? Teď jsem se odpojil. To si děláš srandu, ne? Že mi to odpojí hned. To je teda systémek. No dobře. To se mi nepovedlo, teda abych pravdu řekl. Wow, co to je? Co to je kotvý viadukt? Co to je za mapu? Pará divně. Normální mapa, tak to je dobré. Já myslím, že to je nějaká trade a podobně. Zase nevím, kolik jsem začal natáčet. Vždy mi to může natáčíme 6 minut. Třeba možná míň, a možná taky víc, no to kdo ví. Tak třeba tady k čas, já mám zase nový skin, zase easy poradil, tak jsem si ho musel stáhnout, protože je fakt cool, vidíte. To je krása, vidíte prostě tady lidi, Vikyra je MV3 bacha na něj. Takže dejme tomu, že natáčím 6 minut, tak je ještě 14 minut zhruba, takže v 17.16 vypínáme nahrávání. Proč tady nikdo není? Kdy tam bylo napsáno 32 lidí. Já jsem tady sám. Jo, to je dobrý. Tak to je dobrý, jo? Jo, super. Počkat. The server is... Jo, takhle, ono to je jenom na to, na natáčení, nebo co? Pane bože, já chci najít nějaký normální server, jo? Já tady nemám žádný normální. Jediný normální, co jsem tady měl, je to VSE, ale tam je full. A nebo prostě nevím, co je s ním. Nejde se mi tam prostě napojit, třeba jim to spadlo, ale třeba taky ne. Kdo ví. Víte co, já si dám prostě... kde je ta možnost, že normálně zapnu server? Tady to někdy bylo vždycky, ne? Join the game nebo něco takového. Shop for items, ne, nic, není to tady. No tak se někde napojíme, no zase. Tak dejme tomu třeba pipeline, nechci, hej, třeba Hightower, to se mi líbí. I... Lukáš, jde to? A je tam full. Tak dáme si tuto. Hightower mám rád celkem, takže proč ne? Wow. Ježiš, to se zastahuje, dobrý. Jede to rychle, dá konec. A proč mluvím jak rusak, to nevím. Ale já spíš ním, jak kdyby měl rýmu, co? Rýmeční kluk. Wow, rýmeční kluk. To se mi fakt povedlo. Ok, jdeme na to. Takže. Mají více serverů, bacha na ně. Jo. Lidi, trsáme. Poslouchejte. Ty vole, držte huby. Jo. Sam, he's up. Mám rád Arábi. Dneska mi napsal Mohamed Ibrahim. To jsem najeval, mladí kluci. Počkej, já jsem červený a modří do náhodou, no to víte, že jo. Kurňa, zase lagí skvy. Víš pryč? To je spy, pojď sem. Červený medic is spy. No už není, už se rozletí. Čau. Čus. Ne! O mě sejmul! Ten spy mě sejmul jednou ráno! Ty vole, měl kritik, určitě to není možné. Ne, měl kritik, jak to? 13 sekund na respawn, hej, ty zahraniční servery jsou opravdu jebnuté. Co jim hrápe, pro boha? Proč respawny na Team Fortressku? Miluju TVSE. TVSE. TVCE. Prostě TVSE. Tak. Čau. Ty scouté debilní, vole. Wow, já jsem ho trefil, bacha na mě. Co ty, vole? Nejsi spy, dobře. Hej, čau.
Víš, co bych mohl udělat? Jednoduše takhle přijít za tebou. Ne! To si děláš prdel! To si děláš! Tak a dost, tak a dost! Dobré, teď jsem se nasral. Jo, to... Zase ten respawn! Ty vás sunat respawn, nesu na osukatka na hlavě. Wow, vedro jako prase teda, to vám říkám. No to si děláš srandu, jak to, že jsem ho... Sakra už. Boom, díra. Čau. I zdržte. Wow, tam bych mohl jít, co? Je, čau. Hej, děláš si prdel! To se mi ještě nestalo, ale. Tohle je moje nejhorší hra. To fakt jako. Ty, oni se vždycky otočí, jak to spawnu. Bože. Teď jsem mluvil do voice chatu. Takže to už nic slyšeli. Ješ prdel, že on to vytáhne sám. Ne! To si... Ty vidíte, jak letí. Takový Superman. Jsem Superman. OK. Fajn. No tak to... Ty vole, ten normálně lítá. Jak on běhá fajně. Ten medic ho netrefí, bo je levý. No, co říkám. Tak, server is changing level. Bacha na to, to je velice vražené, když server mění level. O, tu mapu jsem nehrál fakt dlouho teda. Jinak na TF-ku mám náhrano přes 300 hodin. Což je obdivuhodné. Na tomto účtu přes 240, ale mám ještě jeden účet, hisap.cz, starý, kde mám nahráno přes 90 hodin. Zase ten song. Jo! Jedem, kluci. Jo. Dneska jsem byl pro rohlíky, byli vážně suproví, byli čerství, šlo to vidět, hruška je peče kdykoliv, mamka měla dneska krám. Ne, dobrý, já si nic neřek. Ježíš Maria. To je dobrý song. Se mi líbí, že tady budou takový songy. Krásně houpu hlavou. Na stranu, ze strany, na stranu, ze strany, na stranu. Jo, jo, požádal jsem o partnerství, přijmuli to, ale zdají mi partnerství až zítra, teda za týden asi. Ano, přesně je to tak, žádal jsem o partnerství, TGN partnerství přesně a přijmuli mi to, takže do týdne můžu čekat nějaký link, který, na který když kliknu, tak mám partnerský kanál, takže u tomu dělám ještě video a prostě je tak. Hele, šalme. Poláci zjebání. To je nějaký polský server, no to mě poser, ty vole. Mě fakt poser, ty vole. Hele, počka, proč jsem byl neviditelný? Tak jo, já jdu tady na střechu. Počkej, na nějaké dobré místo chci jít. Tam nechci, ten heavy je debil. Mě prozradí, vole. Počka, co kdyby šel tady? Tady třeba? Wow, bocha na mě, počka, tak. Ne! Strašně citlivý. Počka. Tak, od neviditelným. Tak. Našeho ty vyměny akceptovali. Tak. Zaraz si dám ještě raz. Tak počka, tady ne. Kde bych to mohl za kempíky? Třeba tady, to je jedno. Na někoho pak skočím zezadu. Tak pojďte vy kundy. Promiňte to slovíčko. Hej ty sniper, ty si fakt nenapadej, když vyběhneš z jejich spanu. Hej, ty jsi totální idiot, vole. No zabijte ho už, prosím tě. To si děláte prdel? Ten soldier? Hej, nejsi Superman? Hej ty vole. Tak debilního soldiera. Hej, do prdele! Čau. Proč já mu... Tak se to dělá. Kolik mám killů? 2-0. Bacha na mě. Hej, ale... Tyjo, já budu muset být opatrnější, protože oni se vždycky otočí, sakra. Mě to štve. Čau. Tak, já jdu zase sem. Tak, jdeme na to. Čus, kluci. Pojď sem, vole. To se mi nestává často, že bych někoho zabil ze předu. Většinou bech se vydávám, což je taky lepší, že jo. Tak, jedu sem, počkám někoho, než vyběhne. A tak ze střechy úplně tak 360, boom, zabudnu ho ze zad, no to bych, to se mi jenom zdá, ale můžu si nechat zdát. Tak jo, jdu tady. Zdušte. Čau.
Wow, bacha. Někde ten sniper sem. Tak jo, dobrý. Jsme v cajku. Tak jdeme. Jdeme dále. Čauky. Tak tady jsem fakt nenápadnej, no. Tak jo, jdeme zpátky. Zneviditelním se. Tak, čau Heavy. Ty si úplně říkáš do toho... Hej, Hisabe, dej mi backstep. Ty vole, bacha, soldier. Ty vole! Cože? Jak to, že do mě... Jo, oni mě prozradili, debilové. Zabijte je už tady ty dva, mě akorát prozrazili. Ty vole. Ty vole. Jste, že mě viděl? Ty vole. No tak na scouty nemám, ty nedohodím ani za prd. Já si počkám na dalšího Heavy. Ty vole, mě viděl. Mě viděl. No, jasný. To nesnáším, když se někoho dotknu prostě. Ach jo. Fakt nesnáším. No mé, bych to zabíjel. To je nenormální. Because I'm free falling. Hej, to úplně nechápu takové spaje, úplně neskušení, tyjo. Ale jo, vlastně. On má toho Dead Ringer, tak to je dobrý. Počkat, tady je teleportík. Kde vede, pane? Vede až do Narnie? Ty vole, Matrix jak hovado, není? Ukáž. Bud Spencer here, to je úplně nejlepší hláška. I engineer, motherfuckers! Cože, co kecal? Rozumí mu někdo? Já ani slovičkvo. Čau. Kleci. Duš. Se povedlo. I když to nebyl ani tak backstep, jak to že? On vždycky tak zatáhne tu ten kunaj pěkně. A teďkom to neudělal, proč ne? Kde je ten Medjour? Medjour. Jakože Mercedes. Wow, čauky. Na to tebe nejdu, Pirej nemá, piráčka nemám rád. Nemám rád, prostě mě zapálí a jsem v řití. Hello my friends. Hele, scout, na tebe nemám. Někdo pomalej by to, někoho pomalého by to chtělo. Piro, nechci na tebe. Hop. Taková zabava, Piro, Heavy, Spy, moje neoblíbenější postavy. Hele, soldier, ten by šel. Tak jdeme. Čekaj tam to. Tak nenapadně, víte co, rady from Russia, více jen tak, prostě za sniperem se zastaví, vy mu dáte takhle. Tady nemají ty lepší backstabby sakra, jak to, že ho tak jenom tak švihnu a podle mě a zdechne. Zdůř, nechceš backstab? Já bych řekl, že ano. A co ty demo, mene, nechceš? Ty vole, pojď sem! Já si myslím. Tak, dále. Ty chceš taky určitě do prdele. Do prdele, do prdele. Pryč. Pozor na to. Pozor na tady soldžeríka. Počkat, jdeme za někoho jiného, třeba za demomena se převlékneme. Čau. Do prdele. Lol. Tak to je debil. Ten měl málo životu asi. Tak to mi pěkně vyšlo. Dobré, to si musím pochválit, no ní. Tady Heavy? Někde? Tu tady vlastně, o, co zbuduj. Kde je? On je tady. Ahoj. Ne, tu jde moment, what the fuck? Gear up. Ty vole, pryč, nevidí mě. Aha. Hele, heavy. Jdeme zase za někoho jinýho, protože už nás spozorovali. Tomek. Co třeba, počkáme, kde se spawnem. Batarik. Dobrý, nikdo neviděl, paráda. Čau. Wow, dobře já. Bech se mnou scouta, to chce skill teda. Čus. Zůřte. Čau, pojď sem ty vole. Ten Pyro se mi nelíbí tady. Pojď vole. Pojď ne. Ty se rozletěl. Co ty tady, aha, ty si náš. A nebo to byl spy? Ne, určitě ne, já mu věřím. O oh, bože. Lidi, opět náš checkpoint sexy. Opravdu luxusní napad. Pojď sem. O, oh, dobře já. Náš checkpoint, takže pokud se zrodívali sem, napište Heavy má pěkné vlasy. I když on je plešatý, ale... Nikomu nevadí, že?
Napište Heavy má pěkné vlasy. Čau Heavy, máš pěkné vlasy, fakt jo, ty ve. Ukáž? Ti je ostříhám. Tak počkej, ještě tam vzadu. Počkej, ty ve. Nehýbej se. Nehýbej se, ti říkám. Poskoč jednou a zabiju tě.